Tady v tomto úřadě jsme si koupili povolenku na 5 let na chytání ryb v moři. Tady v Kajarulál jsme byli zaplatit poplatek za povolenku na ryby. Takže po chvíli boji jsme získali povolení na rybolov ve Španělsku v moři. Ale uvidíme, jak to vlastně bude fungovat. Ale snad dobře.